Boxing the Compass. Tohle je jeden z mých pravděpodobně nejoblíbenějších cviků, co se týče protahování dolních končetin, a to protože ta sekvence těch cviků krásně na sebe navazuje. Je to jednoduché na zapamatování a protáhne to veškeré ty svaly oblasti kyčle, tak zároveň co se týče oblasti stehen. Každý ten krok v této sekvenci by mohl být cvik sám o sobě, a proto musím se soustředit na ty detaily, co vlastně v tomhle tom cviku jsou. Začnu z této pozice. Vlastně moje pravá noha svírá úhel 90 stupňů, levá noha je míří tímhle směrem a je někde v oblasti toho kolena. Kdo má dobrou flexibilitu, zkusí otevřít ty boky a zůstat co nejvíc v této pozici, kde je všechno v rovině. Ta noha, ta pánev, to koleno. Kdo má horší tu flexibilitu, tak v tom bude trošku zpakovaný. Časem bych to chtěl zlepšit. Zůstanu v této pozici. A první, co udělám, je, že se budu spouštět tou pánví směrem k té patě této nohy. A tu intenzitu bychom chtěli poslat na tu vnitřní stehenní stranu. Zase zůstal bych tady na 10 nádechů, výdechů. Tady se protahuje vnitřní stehenní strana, tady se protahuje lýtkový sval. Kdybych se chtěl zaměřit víc na ten zadek, nebo už jsem neměl kam klesnout, tak bych musel ten úhel tady změnit. To zase zvýší páku tady mezi těma nohama a bude těžší klesnout níž. V momentě, kdy cítím, že se protahuje tato vnitřní stehenní strana, kdybych chtěl aplikovat tu izometrickou kontrakci v této poloze, tak bych se snažil přitáhnout tu nohu dovnitř. Podržel bych to napětí, zase odpočítal bych 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nádech a při výdechu zkusím klesnout malinko níž. Zase bych tu novou pozici chvilku podržel. Říkám, to tělo s váma bude bojovat, bude se snažit víc toho z té pozice, protože to nemusí být zrovna nejpohodlnější. Zároveň by nebylo na škodu mít po ruce. Měme třeba nějaký válec, abych si pomohl trochu s tou rovnováhou v tomhle cviku. Abych zase ty nohy nemusel mít strach. To by byla pozice číslo jedna. Číslo dvě. Otevřu ten úhel v téhle noze, tak na 45 a zůstanu. Tím, že jsem změnil ten úhel v té nozech teďka, kterou protahu, tak ta intenzita na těch vnitřních stehnech se přesune malinko výš. Furt protahuji vnitřní stehenní svaly, ale jiný typ vnitřních stehenních svalů. Se snažil bych se klesnout co nejníž. A podržel bych tuhle pozici na 10 nádechů, výdechů. Pozice číslo 3. Chci se dostat do klasického výpadu. Koleno, chodidlo ve stejném směru. Tentokrát už tu pánev otočím dopředu. A mohl bych si něčeho podržet pro stabilitu.
A se účelem je klesnout tou pánví blíž té patě přední nohy. To napětí bych tentokrát měl cítit tady v těch svalch. Pokud bych chtěl zvýšit tu intenzitu toho protažení, zvednu tu ruku nad hlavu. Tak, a ta poslední pozice. Se otáčet za tou přední nohou. A skončil bych tady. Tentokrát budu protahovat ty svaly na té vnější stehenní straně. Zároveň do toho přijdou ty svaly toho trupu. Kdybych chtěl tuhle pozici ještě zlepšit, tak půjdu tím ramenem dopředu, nahoru a dozadu a stlačím to dolů. A zkusím v tom protlačit ten hrudník skrz a narovnat se. To bude žádat větší flexibilitu celého tohohle řetězce. Bych měl odjet o jednu stranu. Jmenuje se to Boxing the Compass, protože se vystřídá jakoby čtyři světové strany. Tělo vždycky zůstane natočený. A odjedu všechny a ty úhly, co se týče protažení těch svalů, kolostehna a kyčle. Ještě v rychlosti si to ukážeme na druhou stranu. Nohy do roviny. Spustím se do toho, do té pozice, procpu ty boky skrz, pánev je furt natočená tímhle směrem, zůstal bych v této pozici. Set nádechu, výdechu. Další pozice, nezvedám se z toho cviku, otevřu ten úhel v té noze tak na 45. Další pozice. Teď už tu pánev stočím dopředu, půjdu do pozice výpadu, můžu zvětšit to napětí. A poslední. Prokroužím to rameno, šoupnu ho dozadu, propnu hrudník. Ta-da! To by byla sekvence Boxing the Compass.